že jako asi to na naší straně nebylo, ale každopádně máme tady dost novinek. Za prvý, tohleto auto, no to se strašně těším. To se fakt těším. A za druhý, mělo by to už fungovat tak, že na auto, vůbec nevím, kde se to tady vzalo. Tady to je auto, tuším, dobré. Myslím, že tohle to v životě snad nekoupil, ne? Protože mám tady takovýhle šrotík. To je jedno. Dáme ještě trošku zvuk. Už to nejde. Aha. Nějaká chyba, ne u nás. Bude vyložit. Jak? No. Jak cesta blokována? Čím jako blokována? Nebo... O co ti jde? Můžu aspoň nastoupit? Můžu. Ne. Ne, ono si nejde zatáčet nic, ty vole. No jaj. Zkusím ho schodit rampu. Co nám to nějak pomůže? Ne. Zase bude jejich chyba. Ještě si ho rozsekám. Ale založí cesta blokována. Vůbec není blokována. S tím popojedu. Snad se to hne. Já? Takhle. Chápu. OK. Už to normálně funguje. Vůbec nevím, kde se to tady vzalo. Jsem se v životě nekupoval. Dobrý. A plus by tady měly být tady nějaká nová funkce, co jsem si četl dneska. No, to je špinavý. Že tady frája vlastně to naprodali, to je špinavý. Že tadyhle frája máme 16 a ono si to bude mykáš v 18, myslím ty. Je licencovaný, že můžete prodávat s frajerama, jako s distributorama, ale to je jedno. Zajímá hlavně to, že je tady prej ale nějaký nový regálek. To je nějaká změna, ne. Skřínka otevřená. Prej máme směnu 24. Na to se jdu podívat, tohle jsem ještě personace neotevřelo. Spojena na vylepšení zpět, karosérie. OK. Zpět, kancelář, zpět. Zpět. Ale co mě teda zajímá, tak je prej možnost denní úkol, jo. Co to je? Zaměstnanci. Jo, tohleto. Nevím, jestli druhou stěnu zaměstnanců. Otevřte aplikaci zaměstnanců a přijďte zaměstnance na druhé stěny. Zaměstnanci na 12 stěny pracují režim, první stěna pracuje od 6 do blablabla. Nakonec se pracuje jo. Samozřejmě, to nám nevadí, bo my penízky nějaký máme. Dobrý. A teda, když dáme pracovní pozice 1. Ona je tady. Máme tolik zaměstnanců, jo. Ona je tady. Ta je tady, karosárna nic, karosárna 2, tam máme toho, mechanická dílna. Jasný, 2 neděláme, kancelář, ten dělá Tyler, ten je dobrý. Transportér, OK, takže my budeme, pracovní pozice, OK, takže my budeme potřebovat 7 celkem. Takže zaměstnanci. Tohle zaměstnáme, jo, to je dobrý. Jo, to je taky dobrá. Sarah beru na míčku. Beru taky na míčku. A přesností. Čekej. OK. Čím se dáme jaké kolum a to. Ty vole, Mike se mi líbí. Mike je sympatiák. Mikea berem.
ještě si mám tady to. A bre, to nám zatím tedy stačí. Tohle si dáme na transport, teda. Řídit káru, kámo. A to máme teda přepnout směnu. To máme teda, mají dobře vymyšlený. To máme teda to, OK. Ty jdeš na míčku. Jsi sympatická. Jdeš taky na míčku, karosárna 2. Ty karosárny si dáme teda tady tohle. Třeba. Mechanická dílna, to by měla být jednička, jasně. A čem se dáme palivový hub. A ono to vypadá, že OK. Transportér je jenom jeden. Problém je spolehlivý přemýšlení skvělé. No, ten necháme na transport. A my budeme teda ještě potřebovat díl na nic. A někoho do kanclu teda ještě, jo. OK. Zaměstnanci. Ještě teda někoho do kanclu musíme vzít, ať to máme kompletní. A do kanclu bychom mohli dát přetrhat vazby ze svou takzvanou rodinou a začít no, tak teď seš mi sympatická hodně, holka, tak tebe beru. Ne proto jako vyzeráš nebo tohleto, ale proto, co tam bylo napsané, to... Já jí rozumím, věřte mi, nebo ne. Ej, velmi jí rozumím. To jako, OK. Tebe dáme do kanclu přes noc, jo? Tak, já jsem spoko. A my potřebujeme dneska udělat tu 18, aby se nám otevřel... Jsi nějaký vyšší jak já, ty vole. Jsem proti tobě úplně chcípák. Čumím tady, vole, na to, vole. Ty vole. Však kurba to. OK. To jsem jako všichni tak vysoký. No, to ne, tomu už tak nějak čumím aspoň na krk. Co ty buchty dvě? Ty čumím do očí. Ty čumím taky do očí. OK, dobré. Hele, já jdu zaparkovat. KRS. Star. Protože jako makat non-stop, jo. Jo, tohle to mi všechno dovezeš, já ti to jenom to, vydrž. Já ti to jenom zaparkuju. Jsem oběd. Jej. Jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl, dobrý. Já to teda jenom obědu. To zaparkuju, ať to má na tom svém místečku. A potřebuji dneska dostat tu... Doufám, že si to dobře pamatuju a že tam psali reputace 18, jo. Ale snad určitě, jo. Dobrý. OK. Tebe akorát teda... Který z nich je lepší schválně? Je to v tabletu nebo ne? Jo, je. Dostupní kandidáti, to mě nezajímá. Rychlost zaměřený, to je Paul, jo, tohleto. To by měl být... Kámo, seš Paul? Jsi Paul? Jo. Je to Paul. A... Paul je rychlý zaměřený to a Tyler, tyhle přináší energii pro každé práce. Já bych si tam chtěl dát toho Tylera. OK, to uděláme jinak. Zaměstnanci, pracovní pozice, kámo, tady zatím zrušíme. Tyler je moc vysoký, já mám z něj úplně strach, ty vole.
Tak, tebe si teda dáme do 2. A ještě mě zajímalo, co tady. Lačku dokonalosti je klidná, silná a mimořádná schopná. Vždy ovládí bezchybnou práci. Emily ráda pracuje s lidmi po obchodu s malou obchodu. Hledá pracoviště, kde je důležitá týmová spolupráce. OK. OK. Tak jo. Nížka. A tebe si teda dáme do kanclu. OK. Dobrý. Zaměstnanci, kámo, asi pro tebe nebudu mít. Asi úplně pro tebe nebudu mít. Asi pro tebe nebudu mít práci. Zaplatit a propustit, ale díky za x let tvé služby, zničených zad a všecko, ale čau. Jo, jsme mohli dát ten kamion, no, ale tady už tady mám nějakýho frajera. Jsem připraven, šéfe, jasný, jasný. Vyzvednutí objednávky, to vůbec nevím, co je. Přeprava auta, jo. OK, kámo. Ty proto klidně můžeš zatím jet. Má proto normálně, proto klidně jeď. Do zemní garáže, ne. My to sem nahoru, no nezaď mě, no. Blázen. My to nahoru, my tady máme hotový auto, ale žádný auta nakoupený nemáme, nevadí, už jsem ho poslal, tohle je hodně hezký. Stará Amerika, no. Pěkný. Celá ostrý na to. Rád teda škoda, že se vždycky vyklopějí ty světla. A já ti teďka budu muset zadat tohleto, je mi to jasný. OK, jak to všichni ostatní mají zadaný. Ty vole, jsme na začátku 16. levelu. Třeba 10 000, jo. Jedno auto většinou hodí tak 200 těch. To znamená, že 5 do 1000. 50, ty vole, takových 100 až 150 aut budeme muset otočit. Znamená nakoupit, udělat, prodat. Ty jo, to bude hustý. No, tady mám tu. Čau. Dělám v malou obchodě, jo. Balíky, oprava dílu, minimální počet pro záleží položek, ale tam furt nechodíš, jak Vinda. Úplně jedno, balíky mají přednost, víceméně, OK. Si tě upravíme. Já se ještě podívám, jestli tady nemám nějakou distribuci. Smlouva, díru smažit, doručit. Ne. Autofleet, to mě zajímá. A tady ta aktuální. OK, takže to koupíme. Tohle by se měly být všecko jako v pohodě. Klienti, co ty? Zpoždění, dny 5, vyžádat vozidlo. Nevím, jo, já nevím, jestli to 5. den nebo jako to. Zpoždění. No, tak ty to neplatíte, tak ty vole. Ty do hajzlu, vole. Jsi se podíval, OK. Já si vemu, že se to mohli odtáhnout najednou. Tady mám tuhle odtahovačku. No, beru vozek, on je to všude na nás. Bereme vozek, beru teda tohle. A nechápu, proč to dělá takovýhle ty, jo. Nevím, proč to dělá takovýhle ty. Grafiku jsem dal, co není, nemyslím si, že to je grafikou. Když mi
jiný, novější, lepší hry fungují úplně v pohodě. Náročnější hlavně. Nejde o to, jestli jsou nový nebo ne, ale náročnější. Nevím. Co špatně zapnutý někde, neřeším teď. No, exekutor jede. Růžový plameňák, OK. To nebylo nějaký kasino, ne? Las Vegas, možná ještě je růžový plameňák. A já se hlavně těším na tu novou funkci, že vlastně vy budete mít úplný funglovky. A budu se jako u vás prodávat, jo. To mě zajímalo, jak to... Špatně jsem si najel, jak to funguje. Tak, zabavuju, máte smůlu. Neplatíš, nejezdíš. Je to všecko kousíček od nás. Neplatíš, nejezdíš, kámo, no. Blbý je to tak, no. Stáhnu trošku. Super nastav toho vozidla, jak je na tom? No to vypadá hodně dobře, tam nic tam nesvítí. Jo, on s ním vůbec nejezdil, to je všechno stovečka a možná jak byl update, tak to takhle hodili do stovečky, ale vypadá, že to fakt jenom koupil. A vůbec s tím jako nejezdil. Tohle to... No, to už úplně nechat v klidu. OK. Jo? Rovnou postavíme sem. Se to nafotí. A střelí se to, no. Tak, ty ten už přijel, borec, ty jsi to udělal hezky. Pěkný to je. Pěkný, už to jenom umím. A teďka vlastně tady budeme mít non-stop zaměstnance. To vymysleli dobře s tou směrou. Že nebude problém ty akord teďka, když to potřebujeme tolik točit, jo. Tak já to jdu ty vole rychle vyložit, protože... Jo, počkej, já jsem si to chtěl jenom sundat rampu. Tak. Protože to chceme otočit co nejrychlejc. Jsem zvědavý na tu možnost té spolupráce s těma autosalonama. Byla dofouklý. Evidentně, dobrý. To je docela v dobrém stavu. Skoupil, ty vole. Mě nemusíš dělat, ty vole. Tak jo, no. Taky funglovky, ty vole, kde jsem to sehnal. Ani nebudeš to, viď? No. OK, tak teda opáchni jenom. Když chceš opáchnout. To bude opachovat. No to ani mít nebude. Jo, už to má, už máš štěstí. Tak, super, další. Jo, to už je trošku v háji víc. A ty kola jsou asi měkký, bych řekl. Jo, už jde, dobrý. A já chci právě ještě poslat, aby jel pro ty použitý autosalonovky. Nerozjeď se, ale. Jo, on se nerozjede. No. Pojďme ještě jednou. No, to je ono. Jo, ten je hodně...
Pane asi. To chcíplo dokonce, ne snad? Tak. Ale to je... Ona už je noční směna, takže takhle. My tady musíme všem nastavit, aby teda makali automaticky. Já teda nevím, jak oni to mají. Teď časama teďka. Jo, oprav mi to, kámo. Ale my to budeme si všem tedy nastavit. Ano, automaticky, děkuji ti. To je ta nová, ty taky koukám do očí. Je taky ta nová. Ty mi připomínáš bejvalou, až na ty vlasy, na tu barvu vlasu. Úplně stejný, ty vole. Ty vole, kdybys byla blondská, tak ty vole. Bych tě si propustil, že jsme se jako... Já jsem se rozešel v dobrým, že jo, ale... Ona na mě čumí jak na vraha, když ji náhodně potkáme v městě. Ty jsi taky sympatiák. Jsem vypadal, když jsem jezdil mezinárodku. Plešatej jsem furt, no, ale... Nemám naštěstí také břiško. OK. Takže trošku sranda, no. Táhneme rampu, vyložíme poslední 2 kousky. A tím pádem bychom měli mít novýho borce i tady. To taky nemáš nastavený, veď, že jdeš makat sám, jasný. OK. A říkáš, že to je v pohodě, ty pneumatiky, jo? Ní docela, jako nebyly některý tak rozsekaný, stejně jako, nevím, jestli to má cenu jako opravovat, docela šel plusem. Máme skener, jako nezdržujeme opravou. O. Tyhle, máme bouchnu rovnou sem, jako. Byly dobrý kousky tyhle ty. Já si budu dělat, jak to nebude svítit nic, tak ani to nebudeme to dávat na servis. Ty říkáš, že to furt spravuješ, jo, dobře. Mě zajímá potom, jak to bude, když se budou střídat směny a ten jeden ještě furt jako bude makat, jo. Tak, tohleto si dám sem, tyhle, to je strašný, ale tak venku vždycky, vevnitř to nedělá, nevím, proč to dělá venku. Máme zelenou? Nějakou? Máme, dáme. Okay. Tak to rovnou bouchnu sem, to taky ničemu nesvítí. Tak, ještě vložíme jedno. Ještě zajet pro to zabavený. Ty už to máš spravený? To jsi frajer. Ty vole. Tady to auto vždycky tak špatně brzdilo. Ano, automaticky. Oprav. Děkuji. Tohle vypadá taky hodně v pohodě. Tomu dáme jenom rampu nahoru. On nevím. A on nebude dělat večer. 100% ten řidič večer nedělá. A jde se tam sice jenom jeden, nevadí. OK, já si to stejně objednám. Podívejte se na aktuální, koupíme to. Jo. OK, a teda ráno v 6 přijde a měl by proto snad hnedka zajet. Tohle jde rovnou na to. Na plac, na prodej. To zvláštní, no, tady ty duchy, nebo jak to pojmenovat, že to dělá jenom venku, no. Já jsem shodil grafiku všecko na něj, když je evidentní, že to grafikou není. No. Hrdím na to. Tak. Makáš, OK. To jsem nastavil kolik, ať nelítáš jak to. Máš taky 5, jo? To na 10, úplně v klidu. V klidičku. Si všichni odpočiňte, protože zpravovat jako aktuálně není co. Že si užívejte noční. Jo, ale fakt jak bejvalka, ty vole. Měla, vole, blond vlasy, nebo měla takový spíš trošku špinavý blond, no. Se taky barvila, že jo, já si to má furt pamatovat taky. Ty vlasy mají ty baby, že jo. Soustředím na oči, že jo. Já koukám ženským na oči.
Máme nastavený teda správně, ten má dobrý, já jdu proto zabavený. Vlastně dobrý, že teďka, když máte směnu 24. Pardon. To mám makaj. Pardon? Tak zimu. To mám makaj jako... Vlastně dílnu máte teďka otevřenou 24/7. Ještě by mohli dodělat, aby dny, že abych mu dal hodnej člověk, tak abych jim dal tu neděli volnou. To dávali na auta vždycky. OK. Docela podobný, co mám já, no. No a jdem to odvízt na plac, no. Co to prodá znova, no. Já nic dělat. Tak. 800 Cčko je dodělaná, tak ji pak jenom hodíme na to. Nádherný západ slunce, dopravě nádherný. Jenom hodíme do myčky, ať to holky umejou. Já ty duchy jsou ale strašný, tyhle. Masakr. Já to musím sundat takhle, jo. Jaj. Kontrolky nic nesvítěj. Se s vámi podívám na opotřebení. Ale to je tím, jak dělali upgrade, že jo, proto nám to ukazuje, že já pochybuji, že s tím 5 dní, nebo s tím oni to měli 6 dní, první zaplatili a 5 dní neplatili. Tak, jo, pěkná kůže, ty vole, první střek je dobrý. Tak, pochybuji, že s tím nejezdili ani s jedním, tak je to tím updatem. OK. No, zatím můžeme hodit zpátky. Tak, paráda. Sválně si to opravili. Ne. Prostě to skáče, když máte vozek jakýkoliv, tak... No, prostě skáče, nevadí. Jednoduchý fígl. Rozpřáhnout. To neskáče, už se to nehejbe, dobrý. Jo, tohle je taky můj maslíček. OK, já nerad chodím pěšky. Víc světla by nešlo. Není tady někde vypínač, to taky ještě nemáme. Nevadí. Dám tadyhle ty bejvalce. Dám tady ty bejvalce. No, ona měla strašně ráda, když jsem po ní něco potřeboval. Umíš to? Prosím. No? Jo. Přesně takhle jsme to dělali. prosím. Chci se mnou lehnout, prosím. To byl strašný vztah, ale tak člověk se naučí, no, pochopí tu mužsko-ženskou energii, že to prostě jako hodnej čučůnek se nikam nedostane. Tak. Tu máme, já to pak nafotím normálně přes tablet, mě se nechce vždycky zajíždět do toho salonu, co to fotí. Borec nám teda snad hnedka ráno vše zajede pro ty další auta. Já jsem to ani víceméně tu druhou směnu nedal, ne, protože bych to chtěl jako, aby jsme si to zkusili, ukázali. Ani nesnad proto, jako, že bych je chtěl, bych tady jako chtěl být i v noci, jo, když je to jedno. Ale protože když to, tak je to 12. Oni normálně, když máte jenom jednu směnu, oni dělají od 8. Do 6, pardon, já tak zímu, to je strašný. Oni mají od 8 do 6 večer, do 8 ráno do 6 večer a
takhle, když máte ten dvousměnný provoz, že? Tak dělají už od 6. Do 6 večer, takže 12. OK, teďka nám něco zabrnělo. Operářský stroj končil své to. Jo, vidíte, na díle se musíme podívat, jak jsme na tom s dílama. No. Jdeme tomu pojistek dost. Tak nějak. Já nevím, proč se koukám takhle. Podíváme se trošku jinak. Tadyhle a tadyhle to vždycky vidíte. Zajímalo mě, jestli už dodělali ty sportovní. Furt ne, to oni ještě musí udělat. Nevadí. Takže motor máme. Dvojka v pohodě, jo. Zadní taky, to máme dost. Menu, jasný, máme. Chladič. Jsme mohli něco. Máme pod 50, třeba ramena, je jako velká spotřeba, no. Má na 4 vlastně, že jo, na jedno auto. Je teda vždycky jako repasujeme, ale stejnak. To nepřidat do košíku, že ne? Katalyzátor ten není taky, on tak těch mám aspoň 20. Oh, 59, tak a jsme plný, tak já jich vemu 30. Nevím, jestli teda upravili i tohleto, ale asi jo, když ona tady je. Tíhle by měli dovíc vždycky. OK, zaplať. Ještě, no, pak ještě něco doobjednáme, pojistky hlavně. Vemu moc zhora. Jinový kanistry to já nepotřebuju, pásku tak taky ne. 55, 40, 70, 42, 4, dobrý, tak až přijede. A ona to vyloží. Tak ještě nějaký ty pojistky pro jistotu. Dobrý, frajer je na cestě, jede. Všichni jinak víte, co máte dělat, že jo? Má hotový. Pádem já to můžu kouknout sem. OK, no, trošku shaderem, nevadí. Jdem si to teda vyfotit. Úplně nádherná fotka, jak přijíždí zrovna kamionek. Nebo nákladák, takhle ne, kamion, nákladák. Vyblaknem. To má blesk? Zrušilo i všechny fotky, jo? OK. Už jde, vydrž, kámo, už na tom pracuje. Vyloží, vydrž. Zajel daleko. Já si myslím, že večer asi zákazníci nechoděj. Tak to s vámi zkusíme. Složky máme jenom 2. Můžete mít kolik chcete, ale to musíte vždycky ty auta jako zmačkat, zničit. A musí být taky v nějakém dobrém stavu, myslím. No podíváme se. Co tady máme, co tady nemáme. Když si uděláme... Tak ale počkej, tak jste ale vadný. Mi tady ukazuješ... Tady ty auta v životě nemám. To nic není takovýho. Jo, já mám vevnitř, já jsem ale bukva občas. OK, dobře. Přijel nic zarád. Jasněčka. A ještě jsem něco přidali. Další tu. Nesmrtelná nabídka. Splátka dostupek online prodej, jo. To je cool.
Kdyby nám sem ani nechodili lidi, jo. Tak to je hodně dobrý. Taky novinka dostupné k online prodeji. Akorát mě všecko nebaví takhle. Takže jak dám nesmluvatelná nabídka, tak to je strašně otravný, jo. Jde 10 lidí a veme to až ten 10. jo. Každý z vám bude chtít. No, ale oni snad nás nikdy nenatáhnou. Že bychom to ani jakoby nemuseli dávat víceméně. Ale je to takový zdržování s nima, no dáme to takhle, si zakliknu. OK. Zisk $771. To je hodně slušný. Tak, další, červený. Máme tam takhle dvě, když máme. Bohužel to není na to, nevadí. Dun. Můžem. Jasně, čeká, tebe taky. Dun, to jsem vůbec nevěděl. Jo, 10 milionů. A mě pak zajímalo teda, kde jsou ty zprávy tady. Nákup, prodej, jasný. Přidali oni toho tady zase, mě se líbí, jak oni furt jedou. To prostě není týden, aby něco, tam se roznoví víno, aby něco nepřidali. No a já už ani vlastně, že se to taky dá kupovat online. Já už vlastně víceméně ani jako nejezdím těm zákazníkům, jo. A to se vám všechno postupně odmkne. Dejte mi vteřinu. Na sebe. A teplota, jenom na celých 7. Je. Chci prochladnout, že jo? Páně. Tak, jsem tady. Mně se prostě líbí, jak pak oni jedou. OK. Může být. Když tady není, to taky určitě přidají. Škoda, že tady není prostě jako, že chcete zaškrtnout všechny 3. A plus ještě to, a to už říkám delší dobu, to snad pošlu, to video, nebo nějaký read screen udělám. Bylo by fajn, kdyby do toho tabletu přidali, jakože si tam zakliknete otevřít a zavřít pobočku, jo, ať nemusíte vždycky prostě těm dveřím, že je jediný způsob, jak jako otevřít pobočku, tak je takhle. Přihodíte tuhle cedulku. Dobrý, ta maká. A ono už je 2:30 ráno, na to utyče v té noci taky. Tak v noci vždycky budeme dělat inzeráty a tohleto a nějaký ty auta budeme štelovat taky. No to půjde. Tak dobrá směna to jako vymysleli, dobře, ne, že ne? A nemusíte, můžete si tam zaškrtnout, že chcete jenom jednu tu směnu a jenom tu ranní, nebo tu denní víceméně. A... OK. Jo, to nehodí mě to nahoru, škoda. Tak, další. Přidat fotky. Já se chci podívat. Vlastnosti. Umístění, no to je úžasné umístění. Tohle by nemělo být na online prodej. OK. Tak. Bouchneme tam další. Jo. Může být. Další. To ještě, tady zůstala na tom autě ještě stará fotka. To bylo z toho prvního prodeje, než ten, kdo to koupil, tak si to vzal na zpátky a nebyl schopný to splácet. Takže jsme mu to museli, co? Zabavit. A pak po době já to nezabavuju hned druhý den, protože kolikrát se stane, že
třeba první den zaplatěj, druhý den ne, třetí den ne, jo. A čtvrtý den už jako má zaplatí a srovnají to, jo. Kolikrát se vám taky stane, že první den zaplatěj a druhý den to doplatěj. Pohoda. Já jim to hnedka neberu, když jako nedá jednu splátku. Ale jako, že vždycky je na to 7 dní, jo. Vždycky to dáváte na 7 dní, ono to ani jinak nejde, jo. Jakoby jedno. Ale jako když už to bylo 6. nebo 5. den, už jako fakt je na mě moc. OK, to máme všecko. Díváme se, co nám tady nabízejí. No, my bychom teďka měli brát stejně jako víceméně všecko, že to je úplně jedno, potřebujeme hlavně točit auta. Tu je hezká fotka. Nesízdný, takže to přidávám do oblíbených, aby jsme viděli. Jednat online, já to beru takhle, jak to je. Nesízdný, takže též do oblíbených. V4, beru. Jo, protože to je nesízdný, takže bychom to museli ještě zacvaknout, potom na ten vozík dotáhnout do dílny. Takový jebání, mi to přijde zbytečný. Nesízdný. OK. Berem. To vyřešíme. To mám ale od zhora. To je lepší. Berem. Nic moc dneska. Pěkná barva, berem. No, to vážně nic moc. Líbených. Si to pamatujeme, že to nešlape. To je jako vážně nic moc, no. Tež berem. Dobrý. Čím stačí? Co přišlo, nějaký e-mail důležitý prej. Dá se, že poslední jízda došla až do cíle, to je v pořádku, ne každý geek končí ohňostem. Nedám hnědé zen motor s horizont ve stavu vyhovující. Kámo, sem dojeď a podívej se na to, ne? Ty vole. Jo, vím, že se to musím starat, že jsi šikovná. Nové odpovědi, jo? Že? Šta? Jaké slušné auta? Hezkou jízdu. Scháníš. Jak nové odpovědi? Jo, jako to budou asi na ty, jasně, už to chápu, to je ta novinka. To budou na ty. To nebude ve poště, to bude tady v těch aut. Zprávy, prodej. Les. Jo, vem si to. Vem si to. Tak to je dobrý, že to online funguje i v noci. Akorát by mě zajímalo. Sváně. Když zavřem pobočku. Jestli to je jako na pobočku, když dám zavřít, anebo jestli to je... Sváně zavřu. A vydržte, opět si musím zase jako sundat. A jelikož oni tady jsou fakt jako borci,
No jasně, super, takže se to, zatím to teda vypadá, že to funguje. Tady budeme mít zavříno, nikdo nám tady ťapka nebude. To nemáme rádi. A jeli bychom to všechno jenom online. Tak to by bylo úplně nejlepší. OK. Koupit toto vozidlo. Mám zájem koupit toto vozidlo na zpátky za 67 843. Absolutně nevím, za kolik ho nabízím, kámo, ale peníze nám nedělají problém, takže si to ber, protože já potřebuji ty body. 48 108, tyjo, doufám, že i na online se přičítají body, jinak to by byl naštvaný. Hodně naštvaný. A dobrý, zatím končím. Já zkusím zavolat kámošovi. Uvidíme. A uvidíme, že máme něco na prodej. Vydržte vteřinku. Nebyl moc takový jako nějaký nadšený rozhovor s kámošem. Bohužel musí skate už spad, no, bohužel. Kecat, tadyhle frajerovi se taky něco líbí. Jsem rád, že se vám to líbí. Jsem rád. Co? Máme další, ty vole, to online jede. To online, dámy a pánové, to jede. To je super. OK, ale já teda přemýšlím, že asi tu... Že tu z ní zrušíme. Že stejně ten kamion nejezdí. Jo. A já když si dám schválně dospát, mě zajímalo, jestli přijdu nějaký nabídky. Si dáme dospat. Tam schválně hodím do 8 do rána. Si přijdu nějaký nabídky. Ne jo. Nevadí, uděláme to, jak jsem říkal. Vánoční se mi úplně nepáčí. Oh. Babuše. Uděláme to, jak jsem říkal. Vánoční se mi úplně... Je to jako v klidu, toto, tamto. A potřebuju... Světlo, ať to jde všechno krásně vidět. Ale zkusili jsme si to. Jo, to je tohleto. Ale zkusili jsme si to. Není to špatný. Oplatě propustit ne. Ne, nevím, proč tohle jsem zmáčkl po druhý jako retard. Takže. Zrušit. Já si tam nechám. Zrušit. Transport. Všechno zrušíme. Ty vole! On jel... Dobrý. Ty vole, doufám, že se to nějak negriblo, protože on asi zrovna jel někam na cestu, ne? Jasný. Dobrý, no tak při nejhorším se nevrátí, no, tak nevím, no. Ale to je jednou. To jsem nepřišel v auto, ty vole. Uděláme jednoduše, uděláme to takhle. No, to bylo nejdříve, já pak zívu taky, vole. Jaj. Ty vole, fakt přišel v auto určitě. No to je jedno, dělám to takhle. Načíst.
Profesor Say? To není 16.7. A 17, 17, 17, 22, 41, 23, 32. OK, no tak to musíme načíst znovu, dámy a pánové. Protože bych asi se mi někde seknul kamionek. Nemám taky dobrý pocit. Že by tam jako byl? Super. Jo, takhle, já jsem zapomněl, že to má nový sklíčko, no to není vidět. Že to dáme ještě naběhnout jednou. Pro jistotu. A se do toho opřem. Víme jak, víme co. Zkusili jsme si to. Je to fakt super. Ránský stroj končil jasný. Tak. No, my jsme zase tam, kde jsme byli. Čekáme, až všichni všechno dodělají. A pak to přenastavíme. OK. To musíme. Tohle nám zase nepůjde, počítám. Ne. Takže zase jet. On tady tak nějak záhadně spadne. Bum. Je v pohodě. To jsme si to tak nějak vyzkoušeli. Jo. Takže je to OK. Čekáme, až on to dodělá, toho jedinýho to, jinak ostatní teda... Já, ostatních se můžeme... Kromě teda tohle se můžeme víceméně jako zbavit. Když to řeknu blbě. Takže... A jdeme od znova. Dost tolik aut jsme neprodali, takže dobrý. Ano, děkuju. Ano, je to nečekaný. No a my si bejvalku zaměstnáme. Můžeme tomu říkat bejvalky kámoška, to je fakt taky podobná. Tej si beru určitě, tam byla mi sympatická, co se týče toho jejího života. Tak, Karen necháváme. Tebe teda zatím zaplatíme, propustíme. U Paulika to samý. Johnny necháme, Tyler to samý, tebe necháme. A jedeme systém, tohleto pracovní pozice. Sofie, zrušíme ti přiřazení. Karen a Bejvalku si dám na míčku. Ne, sorry. Bejvalku si dám na míčku. Karosárna ne, kancelář, tady chci tuhletu. To byly takový sestry. Samý vagíny. Ne, vagíny, pardon. Ne, vagíny, samý ženy. Mluvme trošičku, nejsme nějaký jak se mi říká, masogy, nebo já nevím, ale to jsou tyhle ty názvy debilní, ale v této době ve všem nějaký názvy, prostě hovado, no. Nebudeme nějaký hovada. Lidově řečeno. Palivový hub. Transportá, to já se mi úplně nechci dávat, jako. Karosárna. Dělně si nechám Johnnyho. Kratek. Tak ty si dáváš na čas, jo? No tak počkej, ty až doděláš to auto, tak ty už si přestaneš dát na čas, kámo. Ale mně jako přijde, že vždycky dělal tak rychle. Zaměstnanci, rychlý zaměřený, ne, ale jak se díky letům zkušenosti ovládá své řemeslo práce s porozumou rychlostí a přesností, tak tebe beru. Já si můžu pomoct, ale ten Mike Tab. Robert,
Není nikdy nudný. Robert udělá jedno špatné rozhodnutí a teď se musí vrátit do světa lidí, kterým se kdysi vysmíval. Ajajajajaj. Ti to nikomu neublíží. Já nevím. Ale asi Majka, to je takový typický kamion, jak Majka si dáme na kamion. Pracovní pozice, takže... Ale Majku, ty jsi jasnej. Jdeš na kamion. Zrušit přizazení, jsem nevěděl, že nejsi taky to. Mechanická dílna. OK, co nám ještě chybí? Karosárna, Stacy, to je taková typická karosérny, jo. A míčku máme obsazenou, tyhle ty dvě... Máka si s Karen bude rozumět. Holky si pokecaj. Karosárna... Tě do jedničky, počkej, tě dám ale do dvojky. Tak. Mechanická dílna jednička určitě. Dvojku nechci, jo, ještě někoho na palivo. Ještě někoho na palivo. Koho si tam tedy dáme? V logistickém skladu, kde byla spolehlivost na prvním místě. No, když se postará o to, aby byla práce odvedená správně. No tady si moc lidma máme, ale dělat nebudeš, a potřebuje jako na palivo. To, co jsem v životě udělal, na mě zanechalo stopu, že to má, to je asi to jsem četl už, chci, aby mě věděli, pokud se ani. Tak jen proto, aby měli to, že bude práce správně, ten je hodně sympatický. James je kreativní, vynálezavý, no to je super. Berty. Je tak jako hezké oblečení v té. Asi jo. Se mi líbí, je klidný pod tlakem a dobře organizovaný. Když se postará o to, aby práce byla odvedena správně. To mě zaujalo a má dobrý životopis, to beru. Musíme to vždycky z toho takhle vyjet. Takže my potřebujeme už jenom někoho na Johnny, to by musíme nejdřív zaplatit, viď? Jak se tím nezbavím. Takže to dáme sem. OK. A mělo by to být všechno good. Zaměstnanci. Johnny, zdar. 51, no zdar. OK, a měli byste být všichni úplně v pohodě, ne? Jo, karosárna, tam je stačí jednička. Mechanická dílna, tak jo. Můžeme se podívat. Čau, já jsem David. Jak se máš dneska? takhle se přesně ženy nebalej, jo. Jak se máš, jo, takhle fakt ne, ale. Jo, nastavím ti to na 10, ale pokud chcete vědět, jak se balí ženy, tak mne se určitě neptejte, protože já ženy nebalím, ženy balí mě. Takže tak. Takže tak, dáme mít to na 10, balíky máme, přednost balíky. Teď hnedka objednám, že se nám to zase zrušilo. Obchod z autodíly. Takže to tam nejde jako napsat, že to tam musíte, sorry, fyzicky naťukat. Že to se říkali ten motor, jak tam dej třeba 30. Yes. Koľka máme. Chladiče. Tež 30. Máme, jo, ty čepy, tak těch tam dejte rovnou 50 a ať se s tím nedržujeme a bude to, no vlastně nemůžu ani 50, 40, no, máme to rovnou takhle, potom přeji do košíku, zaplať a potom se objedná zbytek, dobrý.
A tam už přijde kamionek. OK. Ale tedy banka. Můžete zaplatit nic. Ne, klienti mě zajímají, jo, jasně jo. Probíhá, OK. Budeme ti to muset tedy zabavit. Víte, co mě zajímalo? Jestli, na to jsem se nekoukl, jestli když já to takhle zabavím, to by mohli taky udělat, možná je to udělaný, jdem to zjistit. Jestli, ty nemáš kamion, veď? Že ho jsme postavili jak Jouda. Jestli... To je SPZ není... No. Rezava. Hovno. Byla. My ji obnovili. Musím rozpřáhnout. A zapřáhnout, snad to přestane svítit. Ne, to přestalo svítit. Ještě jednou to zkusím. Ne. Nevadí. Já se podívám, jestli on naloží i ty zabavený auta, to by bylo fajn, abych pro ně nemusel. Jaj. Dobrý, nikdo nic, neviděl. To furt svítí a to mě trošku... Tere. Nahraj. Výstup. Ne. No ti to přestane, kámo, svítit. Tak. Hele, fakt, že jo? To vypadá fakt, že jo? No to je bož... Tady to si pamatuju, hele, tak to asi vypadá, že... Veme i ty zabavený. Už mi to ukazuje, že jsou tady. To už nepamatuje asi, kde jsou, to je jedno. Bylo by to fajn, kdyby donesli ty zabavený. Uvidíme. Necháme se překvapit. Zdár. Abych potřeboval teda, aby se jako automaticky makala. Kde je ta bejvalka? Čau. Jsi na mě nasraná? Co? Jsem ti říkal. Že prostě si ty ponožky uklidím potom, ty vole. Musela jsi to furt vytahovat, mohli jsme být šťastný jsme mohli být. nemohli. Taky neplatí taky to pravidlo, co mám. No, co nám všem. Klučou do hlavy šťastná žena, šťastný muž, to je nesmysl. To byste hlavně vy byli šťastný, pak jsou šťastní všichni okolo. Jsi mi taky sympatický. Zbytek se postarám, OK. Takže to tady máme rozdělený všecko. Vůbec to není sexistické, jako. Tady mám chlapy. Mám na jednoho, tady druhýho. Co ty už to spravil, kámo? Ty jsi sympatiák velký, ty vole. Ty vole. Dobře ty, knílek. Ty jsi to tak fajně udělal, OK. Dobroš, jo, tady prostě vevnitř to prostě ruky nedělá, jo. No nevím, jestli to bude potřeba nějak opravit, ale vypadá to, jo, už to brousí, už to holka brousí. No, ty auta zmizely, takže on je asi... Co je? Co to drží mě? Takže on je asi teda doveze, to je fakt boží, OK, tohle to beru. Připravíme si to. Když to si můžu klidně nechat tam, že? No, nechám to tady. Tak, jak jsme na tom s tím letím?
to musel vytáhnout z prodej, jinak do toho nemůžu teďka nasednout. Bylo taky fajn, že by člověk prostě do toho nasedl, ono se to zrušilo, to. Ale asi prodáme i takhle špinavý. Vidíme, co ty makáš? Ty vole, čum to na ní, ty vole. Ty vole, taková blonská střízek, ty nemůžeš ani vidět, přesto. No nevidí, normálně mě se mluvila. Je to v pohodě. Ten by teda měl podost rychlejc zprovat ty auta, než to, ještě minutku. Než ten jeho kolega, bývalej. Tadyhle se jenom si podívat. Něco tam je ale malinko, takže zajedeme koupit, ať to je plný a... Tohle to bychom mohli asi taky umýt, nevím jestli to teda jde umýt, zvlášť, ale asi jo. Virginia. Zlurs. No, tohle to je dobrý dělo. To by mělo mít i ty sportovní věci, jako jedno z posledních. Protože teďko to už neví přední, ne jo. Co nemítí, ne jo. To dali pryč, nevadí. Nevadí. OK. Pak až přijede, a to teda... Ještě pak uděláme tady tohleto. Koupíme potom za těch necelých 400. A dobrý, kamion odjel, počkáme až zmizí. A jakmile zmizí, tak to... Tak... Si objednáme další díly. Nevím, co je, jako jestli to nějak... Jau. A jelikož si nemyslím, že to je nastavením. Říkám, já jako hraju náročnější hry. Když je teda pravda, já jsem si, když jsem si dal video, dal jsem si tu doporučenou. Grafika. A dal jsem tu doporučenou, teď to nemůžu nikde vidět. Luze okolí. Les. Pozice objektu. Rozetření pohybu. Metoda celkového osvětlení. Kvalita. Automatické zkusíme. Co to s vámi udělá? A najednou jsi to nastavila na vysokou. Najednou jsi to takhle nastavila. OK. Display, grafika, hra, video. Použít to. Grafika, najednou jsi to takhle. Najednou jsi to nastavila. Ten zkontroluju, grafika. Jo no. Má to stíhá, jo. V pohodě, nic nepadá. Frajer už přijel. Ale to jsem rád. Asi jenom udělám rampu. Ale jsi hodně šikovný, kámo. Akorát jsme to mohli dát na 2. Máme to na 1. OK, tady se tak udělalo. A bude to víceméně stejný, si myslím. Ty vole, dobře, já. To ani nechtěl. No to sem naboucháme. Ale je hodně dobrý. Má sílek, no, moc s tím taky nejezdíme. Není čas prostě jezdit, člověk si koupí takovej hraček. Člověk dře, aby si mohl koupit všechny ty mužské hračky. No a pak najednou... Nemá ani čas se s nima hrát, no, tak to bývá. Tohle taky nesvítí nic, takže taky rovnou jde na plác.
to online, to je fakt boží. Akorát teda, co je jediný, tak by bylo fajn, kdyby to, nepřidali to furt sem, kdyby to přidali právě i sem, protože zatím to máte jenom v kompu, jo. Jo, takže to by bylo fajn, kdyby to fakt přidali i sem a jste nemuseli vždycky to, ale klidně prostě to, že vám někdo napíše, že to auto bere, tak mu to prodat online. A z toho tabletu nemuseli byste do kanclu, no. Samý ten nákup těch aut, no. Musíte prostě do kanclu, no, ale to oni všechno dodělají, musí to dodělat. No, napíšem na Steam nebo někde, poprosím, ať to dodělají. Není problém. Šup. OK, tak ze zdola máme všechno prodaný. Stálem si to dolů. Tak, takže to já jsem strašně rád, že to tam... Ono to tam možná bylo celou dobu, já jsem z toho nevšiml, nebo asi jo. I pro ty zabavený auta si můžete poslat zaměstnance, nemusíte pro ně jet vy. To je stejně, jak máme, ano. OK. Já si tady jenom... Ta už to dodělala, super. To já si možná dám na jedničku, já jsem pak jako líp vyjíždí kolikrát. No. No, tady vůn. Jo, dám si tě na jedničku. Co? Jo, dáme si tě na jedničku. A to asi můžeme... Tablet. Ne. Nemáme. Tak, zrušit přiřazení. A dáme si tě na jedničku. Kde je? Jo, ona už je po 6. Aha. No tak nic, no. Tak zítra to musíme zase zapnout, ať... No, teď by se to hodila ta noční. Vidím na to. Bouchnem to takhle. Je důležitý, že tam to bude dodělaný, umytý. A přetahuje, prostě dodělat práci. Střikneme to teda na zeleno, jak jsme měli v plánu. Tak. Ale by mělo mít trošku ty kola odpuštěný. Jo. Jo. Takže to je tady z kopce, jestli to rozjede, jo. Tady takhle připravíme na ráno. Jedno. Druhý. No, tohle je vysoký, takže pohoda, ale s nějakým sportáčkem jako bacha, jo. No, mlátíte strašně. Mít to taky nebudu, to zaprší a bude to v pohodě. Jo, díky. Ještě to stříknem, to naštěstí nikoho nepotřebujeme. Ale teď už to takový... Jo, dělá. Větše, a jdu na to sluníčku. Stín, když seš vevnitř, tak ne. Nevím. Tak. Mazel. A... Zase bouchnu na tu zelenou, no. OK. Já teda připravím kamion na ráno, ať to má frér připravený. Koupíme teda ty auta. A zasunu mu rampu. Tak. Super. Zasunu mu rampu.
Co mě jako stálo 50 000? To střiknutí, jo, nebo co? Tady budu potřebovat udělat trošičku místečko. Dobrý. Místečko. A co se názvíme semka, ty autíčka. Vidět pěkný předek. Jo, byl taky nějaký 8 vál nebo něco, ten zvuk je peckovej. No a tohle to je boží. Boží. To necháme nasvícený. Ne, oni sami zajedou, OK. Nevadí. Zatím si teda necháme tady to. A pneumatiky. Jo, už to vidím. OK, no tak já mu to sem postavím. Tak mi to teda dofoukne. Kolo vyfouklí trošku. Jo, oni jsou všechny, jo? Sorry. Akorát ta za... Akorát teda ta... Zadní levá má 1,9, což taky asi úplně nebude standard. Ale... Je to v zeleném, takže to není takový problém, no. Ta přední levá ta je hodně prázdná, no. Tyhle jsou ve žlutým, ale on... Kolega se na to ráno na to vlítne kolega, on to udělá. OK. Já budu přetočit čas. Se vychrupkat. Musím taky najíst, takovou reálu myslím, jo. No, mám hládeček už. Tak. Teď skočím sem, protože jsem jí přešoupával na tu... Nemáte zaplaceno zase. Jsem jí přešoupával na tu jedničku, takže jí se asi vyplo to, aby automaticky jako makala. Když ty platby zaplatit, tak... Bylo bych v pohodě. Dobrý, takhle přesně, jak jsem to říkal, děkuji. Ten už vyjel pro ty nový káry, nebo pro ty předváděčky z toho salonu. OK, jo, ale on už jede, super. Bolí očičko. Budu chrápat, já jsem pak za celý týden spal úplně minimum, se nedalo, no. V noci makal a přes den v těch horkách se nedá, jo. Přitom dneska bych řekl, že je příjemně. To jde, a přitom tady mám 28,9, jo. Řekl bych, že je příjemně. Kde? Děláš něco? Není co dělat, jo? Ani na jednom? No ty jsi fikulka. OK, tohle si beru. Není hezký, no. Tady myslím to poslední, co přidali, no. Jako pěkný, no. Světlo, to je fakt frajeřinka. Lezetka taky zelená, to se hodí. Michigan. OK. Tohle si odvezu. Se mi to tady neplete. Si odvezu sem. Jsou jako moje auta, jo. Jako ne na prodej, ale moje.
to používám a furt si tak nějaký přidávám a furt jich mám hodně a pak to nakonec stejně dám tady do té garáže podzemní. To bych taky bude strašně, no jo. Jako je co prodávat, no. Je co prodávat, no. Je dobrý. Máme se tam, co to připomíná korvetu, jestli říkám správně ten název. Korveta, myslím. To zelený. Jak se jmenuje tady ve hře, nevím, koukneme se. Tyhle, to je rozšvihaný, no, jeď. To mě nechcípej. Ale vypadá to, že řízení funguje, kontrolka řízení nesvítí, takže řízení tape v pohodě. To má rozsekaný řízení, tak je to sranda, protože zatáčíte doleva. Zatočí málo vůbec, nebo to. Kámo, jasnečka, děkuji. Objednáme ty věci. Přední tlumič, taky nějak jsme jich sežrali hodně, dobrý, tak jich bereme 30 třeba. Za ní máme, brzovku máme, chladič máme, čepy máme. Katalyzátor, těch taky objednáme třeba 30. Výfukové kolínko, taková spotřeba, jo. No, to budeme tak po 20 a ještě ten tlumič výfuku budeme taky po 20. Ať to tam je. No, zbytek potom. Se nám stejně víc nevejde. Zaplatíme. Maká, OK. Všichni makají, to mám radost. Za chvilku ti přijede kamion. Allegra. Allegra, jo? Allegra. No, doufám, že to by... správně. Allegra. Jo, to je nějaký... Připomíná nějakou reklamu, Allegra. Nebo něco, to je nějaký obchod, ne, nebo... Allegra, ty jo. Hezký jméno, Allegro. Budu ti říkat jinak. Typická Susan. OK, nebudeme to zdržovat a jdeme na ty inzeráty, tam se jako nabouchat, jo, je pálek oči, všecko a půjdu spát pak brzo dneska. Jo, nedáme tam nic, protože jsem ťunťa. Já jsem to nenafotil. Kamion, nebo nákladák. Ne kamion, nákladák, tady máš. Zboží přijelo. Allegro. Božíčko. Cože, kámo. Jste mi to nedali do češtiny, ty vole. Nemám, sorry, nemám. Sorry. Ale absolutně nevím, co jsi mi psal. Já tuším, co jsi chtěl. Kde? No, už jde, dobrý. No, napotíme, ať to můžeme hezky prodat. Může být. Ono samozřejmě, když vypotíte všech těch 7 bodů, což znamená teda dopředu zezadu, mám tam, já nevím, skočí o 50 víc, třeba na těch dražších autech o 100 víc dolarů možná, ale to je... Zase musíte obejít všechny, nafotit, nebo jako nemusíte, ještě byste takhle krát zezadu, jako jdu já, ale přidat tam ty fotky navíc a to je... V pohodě, jako my pak už prachy nehrotíme. Ani nehrotím ty ceny, já tam něco bouchnu a když někdo chce slevu, tak je mi úplně jedno, jestli na tom vydělám $1000 nebo 10 000. Do minusu nikdy nejdete, myslím teda. Tak, ty 3 minutky to budeš brousit, jo. No tak jo, no. Když jinak nedáš, tak jo, no.
Co on už přijal taky? On už přijal a máme tady krásný kousky. To jsou všecko ty salonovky, předvádičky, jak já říkám. Má to něco vždycky na to, ale minimum, tady je to předvádička. Paráda. Ale nic, já jsem fakt unavený. Jdu chrápat, takže vám děkuji za sledování. Zase někdy příště, čau.